Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás tak jako každý všední den naživo na svém facebookovém a youtubeovém profilu s komentářem k dnešním aktualitám. Na úvod bych chtěl říci, že se nám podařil ve sněmovně vynikající krok, z kterého mám radost. Podařilo se nám prosadit paušální daň pro živnostníky. Je to věc, kterou jsem prosazoval 7 let. 7 let jsem o tom mluvil v televizi, v médiích, abychom zjednodušili podnikání živnostníkům, jedná se o ty malé živnostníky, abychom je podpořili. Je to model, který funguje v Německu, to znamená, že daně se platit samozřejmě mají, ale má to být co nejmenší byrokracií. To znamená, živnostníci by nově zaplatili jednu paušální částku a už by je stát neobtěžoval, nemuseli by papírovat, kontroly by nemuseli zbytečně chodit. A samozřejmě také byrokracie na straně státu by nenarůstala, protože už není potřeba ani tolik lidí, kteří by živnostníky kontrolovali. Takže dnes to prošlo prvním čtením, vláda si náš návrh osvojila. Vzpomeňte, jak jsem ještě v dubnu přemlouval ministryni financí Alenu Schillerovou a Andreje Babiše, aby paušální daň zavedli. Oni to odmítali. Odmítali to, nechtěli to. Je to aspoň jedna z mála pozitivních věcí, co nám přinesla ta krize kolem koronaviru, protože si vláda uvědomila, že prostě nemůže už šikanovat živnostníky. Musí jim taky pomoct, protože jak bude stoupat nezaměstnanost, tak samozřejmě potřeba, aby stát motivoval lidi, aby se mohli sebe zaměstnat. Aby věděli, že to není nějak komplikované, aby věděli, že snadno se můžou sebe zaměstnat. Takže držte nám palce, byla to sice roky snahy, já jsem dneska ve sněmovně připomínal i svůj rozhovor z roku 2013, kde pro jeden server se mě ptali v anketě mě a zástupce Hnutí ANO. Zástupce Hnutí ANO to nechtěl, zástupce Hnutí ANO vůbec o paušální dani neuvažovali, já už jsem tenkrát to prosazoval a jsem rád, víte, 7 let to trvalo a konečně se nám podařilo zjednodušit živnostenské podnikání. Tak a teďka mám pro vás pár zajímavých informací ze světa, kterým Česká republika nevěnuje velkou pozornost. Pentagon, tedy armáda USA, uvedla, že zprávy o platbách Ruska Talibánu za zabité spojenecké vojáky jsou nepotvrzené. Stejnou informaci sdělil i prezident Trump. Jinými slovy, spekulace o těchto platbách v našich médiích o tom, že Rusko platilo Talibanu i za zabité české vojáky, jsou výmysly. Jedno je jisté, tyto výmysly se neobjeví ve zprávě ministerstva vnitra o extremismu. Šířit nenávist k Rusku je totiž dovolené a žádoucí. A další zpráva. V Turecku je potvrzené, že se světoznámá Hagia Sophia, chrám boží moudrosti v Istanbulu, může stát znovu mešitou. Je to jasné potvrzení, že Turecko obnovuje politiku Osmanské říše. Jde o signál, že dohody a sekulární politika z dob Turecké republiky Kemal Ataturka jsou pryč. Turecká politika bude jedním ze zdrojů vážné bezpečnostní krize v Evropě. Ukazuje to na faktický rozklad NATO jako bezpečnostní struktury. Francouzský prezident Macron ve spojení s Tureckem mluvil o mozkové mrtvici NATO. Jak na to reaguje česká vláda? Nijak. A pojďme dál. Tento týden jsme navrhli, že se sněmovna má ohradit proti výrokům německého ministra zahraničí o tom, jak nám Německo vnutí migranty podle kvót. Poslanci ostatních stran nás nepodpořili. Ministerstvo zahraničí pod vedením ministra Petříčka z ČSSD nic nedělá. Vláda hnutí ANO, ČSSD a KSČM v čele s Andrejem Babišem k těmto nehorázným výrokům také mlčí a vůbec nehájí suverenitu České republiky. A naše vlastenecké hnutí SPD je ve sněmovně v boji za svobodu a suverenitu naší republiky osamocené. Podpořte nás prosím ve volbách, ať jsme silnější a můžeme být ve vládě. Není divu, že jsme při tomto přístupu vlády ekonomická kolonie nadnárodních korporací. Na 300 miliard korun ročně jde do zahraničí na jejich konta a naše vláda přitom na financování země dělá 500 miliardový dluh.
Vláda odmítla návrh SPD na zdanění dividend vyváděných nadnárodními korporacemi bez zdanění z České republiky do zahraničí. Přitom české firmy v České republice výplatu dividend danit musí. Vláda raději zadlužila všechny občany, než aby zdanila miliardy, které každý rok u nás vydělají zahraniční korporace na nižších mzdách našich lidí. To je bohužel realita. A poslední zpráva je šokující. Ve městě Most v Ústeckém kraji bude oběti války připomínat německý protiletadlový kanón. Co k tomu dodat? Je to součást plánované loupeže naší historie v rámci vytváření jednotného evropského superstátu pod taktovkou Německa a Evropské unie. Za pár let se bude možná instalovat deska na památku Heydricha. Naše hnutí SPD bude vždy hlasitě protestovat proti přepisování našich dějin a proti tomu, aby nám někdo z ciziny říkal, co máme u nás dělat a jak tady máme žít. Tak to byly dnešní aktuality. Přeju vám krásný víkend. Užijte si to, odpočiňte si, snad má být hezké počasí. Já jsem tady pořád zavřený ve sněmovně, tak jsem se ani nedíval, jak to vlastně o víkendu bude přesně vypadat. Takže si odpočiňte, mějte dobrou náladu, držme spolu a já se s vámi zase v pondělí těším tady na viděnou.